Jedno podzemní P+R parkoviště s kapacitou 700 míst a druhé nadzemní s kapacitou až pro 500 aut. To jsou plány nového vedení Metropole na pražském Zličíně. Schválili jsme dva projekty na dvě P+R parkoviště na stanici Zličín nebo v okolí stanice. Jedno se nachází přímo na stanici Zličín, to je podzemní parkoviště, které má vzniknout v oblasti dnešního autobusáku, který je i dneska vlastně velice neutěšeném stavu. A druhé parkoviště se bude nacházet o stanici dále, kde vznikne nová stanice depo Zličín. P+R parkoviště v současné době na Zličíně chybí. Od vybudování nových si vedení města slibuje plynulejší dopravu v centru. Je to velice vlastně žádané, aby z automobilů mohli občané nebo cestující snadno přestoupit na metro a dopravit se do centra města metrem a ne autem, což každé auto, které nevjede až do centra, tak má vlastně přínos pro všechny Pražany a pro plynulost dopravy v centru. A nakolik Prahu vybudování 1200 nových parkovacích stání na okraji Metropole vyjde? P+R u stanice Zličín, to podzemní, jeho realizace bude stát až 1 miliardu korun. To druhé nadzemní okolo 600 milionů korun a realizace, jelikož jsme teprve teď na začátku, tak realizace může dojít za nějakých 5-6 let. Tak já za oblast rozpočtu a financí můžu říci, že na P+P parkoviště máme v tom stávajícím investičním rozpočtu vyhrazeno 200 milionů korun s tím, že jsme připraveni podle toho, jak dané akce budou pokračovat, tam další prostředky přidat. S nedostatkem P+R parkovišť se Praha potýká dlouhodobě a i stávající vedení magistrátu to bude chtít změnit. Kromě Zličína by tak nové parkoviště pro Středočechy mohlo vzniknout například u depa Hostivař na konečné metra A. Natálie Forsterová, Televize Praha.